jako s nějakou koncentrálu. Tak, tak. Takže čus Farmus. Zdravíme všechny příznivce. Po delší době zase opět. No, slibovali jsme nějaké žně, tak dneska už žně už jsou za náma, už máme hluboký podzim, takže máme tady orbu. Jinak teda musím ještě říct, kdo tady se mnou hoře, kdo je vidět přede mnou, teď mě statečně mě ujeli všichni. Takže to, je se mnou kdo? Teď Honza, je se mnou Darek a je se mnou Jersey. Je to tak? Mám pravdu? Čau, čau. Čau, čau. Možná. Abych na někoho nezapomněl. Takže dneska moje taková jenom, dáme asi jenom nějakou hodinečku, asi, protože nic jiného jako račka nebude. Ještě potřebujeme, ano, protože potřebujeme narychlo zase řepku, aby jsme to stihli a potom ještě nějaké plodiny, ale ty už by jsme mohli stihnout. Přibylo nám hodně polí, takže teďka opravdu nestíháme, tak musíme dělat všechno pro to, aby jsme to stihli. Mára, koušeš se, ty jsi to ubral, viď? No. Koušu se co? Vám? Já jsem na počet pohodě. Já taky v pohodě. Tak je to dobré, tak snad to bude dobré. Teď jste to neslyšel, jo, jak řekl snad a nic. Jo, tak teď jsem to slyšel. Ale já mám se teda přitat trochu. Ale asi to tam byl taky mezi zasek. No vždycky slyšíme část, jedno slovo z toho, co řekneš. Tak nějak. Ježíš, tady to je... Nevím, jak se to teda bude promítat do toho videa, to netuším, ale... Ale vědáně. Tak. To by to no, lepší. Jedna. Co? Jedno slovo nestačí, musíš to říct víc. Jako jestli je to lepší, jsem říkal. No, tak. Ale když slyšel tak, tak to už jasné, to už je dobré, ne? No, tak jedno slovo to většinou dá. A tak já si myslím, že to budeme nějak tak zvládat. Je půl šesté, tak docela uskakuje. No. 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 No, po noci to bude pohodané. Zapomeň, že jezdíme ještě dlouhý teď. Jezdíme, no. Chce to měli začat úplně na dlouho, no. Chce to měli začat, aby jsme to dělali úplně. Já jsem chtěl, aby jsme se měli kde otáčet, taky víš. Taky pravda. A teď vemu, ne. Pěkná práce. Akorát nevím, jak to... Čím se to zvedá ten plus zase? Léčko. Maličko. Nevím, víš, já ty plusy moc neznám. To ale krásně ozeme, kluci. Třeba to ubývá, si myslím, ale... Ubývá to. Ve čtyřech lidech. A to je osmi. Sám bych se z toho asi... To ne, Darku. To bude dřív. To bude dřív. Já si myslím. No. Hoďku orání to typuju. Jedině, že bychom s Randym stáhli pluhy. Jo, kdybychom měli ty velký, ty červený, tak... Já bych ho neutahl. Babělče. Já mám málo koníku pod kapotou. Já celkem dost. Jsi uměl zjít teda, no? Už nebyl, nedodali. Jsem bral to, co je. V obchodě. A tak to je jedno. A co si budu půjčovat, když máme koupený? Ale když to neděláš sám, tak je to úplně jedno. No však. Však jste jak největší kus práce odvedou ty dva přede mnou, takže... A však právě, víš, jak už... Temu za chvíli dojde nafta jednému. No vidíš, já si za chvilku pojedu na benzínku pro bagetu.
Já mám zisky od Jiny. Jako žena ti udělala oběd, než odešla, jo? Teda oběd, svačí. No, tak ona tu nebude 3 dny. Jo tak, to bylo, já si myslím, že jenom na dnešek, tož to bylo na dlouho. Já mám od ženy černou buchtu. Počkej, my jsme jako online, ty jo. No. Bych asi neměl říkat černou. Bych měl říct nepřizpůsobivou buchtu. Omlouvám se. Bych nebyl za rasistu. Ty, rasista jeden. A co to je za buchtu? Nečerná moje buchta. Je přizpůsobivá, je ta marmeláda nahoře, rybízová, je to posypaný vlastně. Jako perník, jo? No, něco takovýho, je to posypaný čokoládou. Tak já jsem si myslel, že myslíš úplně něco jiného za začátku, ale to nevadí. Mhm. Tak každý jsme mysleli, že něco jiného, nevadí. Takové nezdravé věci, hoši, fuj. Honzo, to hodím. 246,8. Přijem, brdě. Já 239. Má běhl. Já 163, přesně, 0. No to je důležité, že to se furt zláka. Oni nás dojíždějí, jak to, jak jezdíme se vším ostatním. No ještě mám. Bylo. Já ani moc ne, já mám 11,5. Na servnu máme 911, mám pocit. 914, tak nějak jsem se dneska díval, jsem si stavoval safe. Zdá se mi to, nebo mě dojíždíš? On tě předjíždí, přes chvilku házel blinker, jo. Jak je to možný, ale... Asi mám větší kopeček v mý brázdě. Tam stačí, abys měl třeba o trochu víc... Skoro bych se dělal, že méně nafty a méně cítek výkon asi, nebo já nemám. To spíš podle toho, jak to má asi rozbit, jestli to má jako víš co, jestli tam to potřebuje opravit, tak ono se díky tomu se zpomaluje a je rychlost. To no ale to se ovlivňuje až potom, ne? Až když to máš jakoby oranžový nebo červený, ne? No to ne, to myslím, že o 30% nebo jak se to už zhoršuje. Tak já mám 1,9 a půl má 9,3. No mám závoždy na stůl. Máš to rozbitý, mazej nakonec. Traktor mám 19,6. No, za to. Tak to mám traktor daleko víc rozbitý, já mám 34,7%, to já jsem si mohl někde. Já jsem na 5,5. Někde nechat poléčit. Ale to nevadí, já mám tak akorát, já vás mám tak na dohled. Ale naftu už mám pod půlkou. No, ale to se vysáhne si to rakvu. Jako od centrálního skladu je. No, to je prázdná, ne? Já jsem si tam takovou naftu a posledný se Svendom. Jo? Ale... O, aspoň jsem ti trošku popojil. Tam mrzne. No tak to mě tady na mě tady necháte jaký rožek. To ti stačí. To tady tak cuvnu, abych to vzal kurně celé. To no to už do tebe. To teda nevím jak to impulzem cuvnu jako. Stejně se budu dělat co uvratě, ne? Jo, to se vezmem při uvrati. Jo, ale jedeme pěkně už. Máme pěkný kousek. Tím do brázdy. Tak jednu desetinu pole, no. Ještě, že nás tady není 8, bychom se pěkně motali na tým poli. No, jo. Jsme se rozdělili. Ty, já to už myslím po druhé, co tady tu 22 natáčíme, že? To se tak blbě potkalo asi. Minule jsme tady taky, myslím, byli na té 22 s těma půlhama. Jo, nevím. Nebyli jsme na 26. Jak jsem tady jezdil s tím koněm, že to má 22. A tak to je jedno, to nezáleží. Pole jak pole, no, tak bohužel. A to jsme kultili, ne? Jak si pojď... Jak... Jo, to jsme kultivovali, to jsme neorali. Jak jsme dělali tu fotku, ne? Je to možný. Vidíš, chlapci, u nás jsou hory a vyšlo slunko. U nás určitě.
A i počasí, no dobře. No to je ruce furt. Myslíte si to vzít, ten déšť? To no. To pošli. Já se nepohněvám. Tráva roste jak zběsilá tady tím. Ale se máš kosit. No, dík. Ještě nemám drakturek. Tak si vem kosu. Ale já musím tam, zase tam sedlo odvěc a máš to během plohom pevně. To máš objednané teprve tu sekačku nebo jak? No jo, prosím tě, dodací doba byla až za měsíc a půl, ne? Ty jo. Nejsou. Vyprodáno všechno. Nejsou lodě z Ameriky. To ještě ani táta neví, to bude překvápko. Kdo? Táta. Aha. No, potom budeš jezdit. No, tě to baví jenom tak jednou, dvakrát, pak už to přestane bavit. Bude jezdit žena. Kdo? Žena. Jo. Tak to jo. Ty budeš farmaři na farmingu a ona bude jezdit s traktorem, jo. To se kačku. No, tak ona chodí i krmit, víš. A tak to je pohodová práce, jako, když to... Tak vždycky, když to tak naseká králíkům, víš, a to. Tak to bude mít místo auta, ne, novýho? To už má. Už taky odjel asi svým. Nebude mi huntovat moje. Mhm. Proto si vymyslel výlet, jo? Ne, to mám to nějak domluvený už předu. Jo jo, ani jsem se ani nezeptal Martina, co to on, co jak dopadli, byl na rybách zase kdesi, ani nevím, jestli něco chytnul. Rýmu. Bez tak. Mám stát? Ne, nezastavuj. Já musím brzdit tady kvůli těm dvou brzdám, víš, vepředu. Jo jo jo, když máš za náma takový kus, ty. No teďka no však jo, teď jsem zabrzdil zase. Už po druhý na téhle štráse. Vězíš, tak si tam, no, teď jedeme 12. Jedeme všichni 12. Jo, já taky no, ale vždycky vás doženu. Počítač nezvládá asi, no. Tak si tam hodí 11 a nebudeš na to. To se mi nechce. To je zbytečnej pohyb prstem. To byste zase z toho moc byli vepředu. No právě. A je tam. Ne, nechcete to tam teda nějak zas... Honzo, okus dál proces, že bys teda proces. No, ještě ne asi ten. Hele, je to, tady toho, to... No ne, já jsem právě myslel, že bych tady otočil pluh a dodělali bychom tady tu... Ne, teď jsem to chtěl říct, vy tam můžete dodělat ten vrch. Ať vás nezpomalujem. No, výborný. Ono se to nezdá, ale máš hodně dobrý nápady. Ten najedu sousedom do pola. Ty Darku, no, nebo to nevím, si courek. To musím otočit, ale ten pluk. No, Bčkem. Já vím, ale... To práce navíc. Juž. Nemusíš, udělej si rozvor, ne? Uprostřed. Ne, to nebudem dělat už tady. Jaj. Randy, počkej na mě, já se tady motám. Místo... Se nemotej. Místo V. Ježiš, on si to složil, ty vole. Ne, místo Bčka jsem zmačkl Bčko. Teda místo Včka jsem zmačkl Bčko, tak. Jeď, už tě doháním. Já jsem tam chtěl trochu srovnat, ale nepodařilo se mi. Nechám to na souvratě, kdo bude dělat souvratě? Jsem teď vyhlížel tu, ten ostrůvek a ten je vlastně na 26. Ostrůvek, tady? Ne, na 26. No to jsme si teda Randy zali, to je pořádná špice, já myslím si, že tady toho míň sakra. A někdo se připojil? Čau. Čau. Čau.
Dobrý den. Neříkejte mu, co děláme, jinak nepřijde. Zase pípne, se odpojí. Pardon tam. Bude synchro. Ano. To jsme rádi. Máme radost. Já si vezmu v nepřizpůsobivou buchtu aspoň. Já si možná vyjdu pro ten řízek. To je přizpůsobené, jo? Velice. Domácí čuník, takže... Ježišmarja. Smažené. To je jiná chuť. Zdravé. To já jsem měl kachnu dneska. Zdravou. Ježišmarja, synchronizace, zase sem někdo leze, ty vole. Kdo sem leze vůbec? A jen to vypadá na Miroša. Podle hlasu jsem se vůbec nedíval. Kdo došel, Mira? Mhm. Miro, pozdrav, jsme natáčíme. No, nazdar. A děláme tvou, fakt? Děláme tvou oblíbenou práci, ano. Teď si to už grindanu. Si mám na to už grindanu, buchtu, dík. Pecka, stihnul jsem to. No, vidíš. Kdybych mlaskal, tak se nedivte, jo? On to bere všechno. Já budu taky mlaskat asi. Vážení diváci, Honza má nový mikrofon a sluchátka. A k natáčení si zařízek, takže kdyby mlaskal, tak se nedivte. No, napisal jsem to tak fakt jako ochu, já jsem říkal, mě tam jedal tyčinky a to chromal. Nechrůmej žádné tyčinky. No, ty jsi mám malou posady, se mi zdá. Já, tyčinky, ne, to je blbost. Jsi došli na buchtu. Či to není to Martin asi? Martin. Super. Ten má sírové koule, většině. A to chcete? No jo. To je ta černá buchta, no. Pak to tak vypadá. Který vyjížděl z brázdy. Ty jsem ho nesmíl, Honza jak bude krájet ten řízek. Já vám s klebem. Miro, musíš si ale pronajat kuchu. To nemám plno ryby, protože to je všechno do hlavy plno. Už jsme ti nenechali žádný. Jste zlý. No, to dneska dochodí, nesi já. Ale práce je tady dost, můžeš. Jsme rádi, že jsi přišel. Jsi budem to pole zase ještě dneska. Ale ti. Protože nám to nešlo nám to čověče to, tam přijímá, to přijme se tí z tu mašinu. Randy, dobrý ne, však když se tady bude dělat svou hrať, nebo nebudem? Budem. Musíme. Čtej přes keře to beru, kurňa. No bereš to teda, tak. Přes křaky. A já taky vezmu přes křeky. Tarku, pak to, jeď přede mnou. Já se tak rychle neotočím s jednou rukou. A ještě mastnou. Já na to stresu, tam občas argumentáči, to byl nějaký presek. Asi to projedem. Nebudeš si brát ten pluh sebou, Randy? Znáš, že tam z toho jste zakrutli sourou? Asi, ale jo, to bych to mohl dát s tou jednou rukou. Co děláš? Randy. On žere tu buchtu. Ne, on si vypřál. Já tam nemůžu nacufat, jak se směju. Jsi vypřál pluh? Do hajzlu. To teď nevidím, vole, přes strom. No, byť rád. To uvidíš, jo, video potom. Ne, já myslel, tady víš. To jsou ty buchty, jo. To má tu karmu, to že je systém. No ano, bez tak zkušel prsten, jestli je v ten tvaroh. Tvarem, ne k toho. Co? To bylo v té, ne?
Ne, už tě i psy tady poměří ze. To bylo vůbec, no, vůbec neškolené, proč mají díru ty buchty? Šel druhej. Tak jenom ružím psom pachopacho, ty zase nečuduj, že tam přišli k tebe. Ježišmarja, já jdu nějak šikmo. No, no, vidíš, jaký máme flák pěkný. Jé, hoši, co to tam vyváříte? Červené pokruji. Už to rovnám. Co, Mino, vybíráš pluh? Už mám vybranej. Máme za vama nebo máme na svoje? Ne, pojď za nama. Já se vás bojím. Musíš jít za nama, ale to tady máme co nejdřív hotové. Tohle chvátá, víš, tohle pole. Tady je to je poslední pole z řepku, které potřebujeme zase. Dnešní den. Dnešní den. Protože pak už to asi nepůjde. To jsem si mohl vzít nosečku, ne? Jo i ne. My právě přemýšláme, že to uděláme tu bezor, tu to zkusíme, no. Protože my jsme s tím zasadili dvě pole a nějak nám to nefungovalo. To, co já jsem zasel tu co osmičku, no, tak já jsem to zasel bezorebně, ne? Tu osmičku tam jsem dával tu řetkev na hnojení a bylo to flekaté. A pak jsme zaseli desítku a tam to bylo to samý. Víš, takže to je, právě nevíme, jestli to bude do oranice s tím zaset. Kocoure, neškrabej ten gauč. S tím Amazonem. Ježiš, kam zase jedu, ty vole, utíram si patky. Měl spustit dárka před sebe, když jsi. Procesu hňoucání. Už jsem po procesu. Zbytek mi sežrali psi. To byl malý řízek. Ještě jich tam mám asi 10. No, tak to se žena jenom tak nevrátí, jak jí udělala ten řízek. Bez středu snad. Co, Randy, ukáž a jí doženeme? Ale jo, asi jo. Ne, je to možný, Darku, že mě furt dojíždí. Co bude zkrasovat no, už? No, vole, můj ten hodin. Když jste mě poliskovali, to ořete, nebo co? On má stáhlý pluh. Ale zase, ale nemusíš nad tím přemýšlet, prostě jedeš vedle mě a v pohodě, viď? A ti to vychází. Neměli jsme to podiskované, toto ne, toto si myslím, že po kuřici, to jenom povápněné a pohnojené, ne? Ano. Já jsem určitý z textury teprve, proto jsem si to čuměl. Tady byla kukuřice, no, tak jsme. No, tak si otevřu dneska první pivo. A jak pivo máš večer na fotbal? No a já ani nemůžu, vidíš to. Hody jsou u nás, ani si nedám pivo. Hej pivo, já mám v ledičce pivo normálně. Jsem zbláznil půl serveru. Nemám. No, to bylo radost. To jsme včera všechno vypili. No ne. Alkohol, všechno bych já stal. A voda vám teď nepůjde. Náhodou do okolu nepůjdeš asi. Vezmeš mi ze dva kousky, tak na hodinu, mě to vystačí. Jenom dva. To je málo. Ona víc neunese. Já mám nápad. Jo, jen se ti bude líbit. Já ti dám peníze a ty půjdeš do okolu. Kreditku, co peníze? Na kreditce peníze nejsou ještě. Tyhle. Ona momentálně... Od toho stál na kreditku mi dojde až v pondělí výplata. Žena mi i pivem zásobila, normálně mi pro něj včera dojela. Houby. Ty vole, takovou ženu chci taky. Ty vole, to se asi byl ze blbýho žení. No já si taky, ty vole. Buďte se blbýho žení, já jsem si to blbě vychoval, ale už to měnit nebudu.
si bych měl dobře vážit svoje slova, pánové. Hmm. No, já jsem ti na to něco chtěl říct, ale radši jsem držel hubu. Nepřítel naslouchá. No právě. Nejenom, že naslouchá, ale ona se na mě dívá, tyjo. Celkem vražedně. Já se bojím. Já mám jednu jistotu, že ona se ani na to video nepodívá, takže... No, tak doufám, že ne. Moje žena se taky na to video dívat nebude, takže... Ona se na to ale dívá, ne na tohle video. Na tohle, co hrajem. Hergot. Ježišmarja, jenom trochu vyhrožila a už tady dělá oblouky. Ano, pluh se mě odpojuje, Bůh tam mě vyhrožuje, žena mě vyhrožuje. Ještě hobby. To je ta nepřizpůsobivá. No. No, to je karma. Zasranej boiler. Teplou vodu nepij, jenom studenou. Nebylo to si pivo, protože si se zdal pečen. Já mám tady nálky asi na alko pivo. A tamhle už jde červený ďábel. No to jo, my jsme si tady zbytečně vzali z Randy toho takový velký kus. Já se musím podívat, jestli to nemá zbytečně moc rovný. Tě zabiju, ale... Maro, to dáme. To je dobrý. Ty vole, za 20 minut nemáme co dělat. Jo, to tě řeknu za hodin. Hold kluci nebudou ve videu, no. To vás nenapadlo, že tady... A to bude rychlovka, to mi už tady už se zkracuje. Ta Míra si vzal taky velký. Tak Míra má koně taky, ne? Hldy, ty Maro, asi se vrátíme tyho do obchodu a vezmeme si velký plus. Já bych ho neutáhl, už jsem to jednou zkoušel. Utáhl, ale se tady jel 7-6 km v hodině, si mě nechce. To tady je. Když tady je rovina, tady by to možná šlo. Míro, co jsi nám to tady udělal? Speciálně aj kvůli tobě, Maro, bych zpomalil. Darek vynechává tady. Já taky vynechávám, z toho si nic nedělej. Já vynechávám, no ty si tak pošel blbo do kriva. No, tak když jíš u toho, tak jako... Nechci je do toho cizího pole. Úplná pohoda. Půlka pole je pohodaná, co? Akorát Mira si teďka načal zase svůj pruh. No, on jde podle GPSky, ale úplně šikmo. Ty to nemůžeš rovnat, Miro, tu GPS trochu. Já schválně takhle křivo. To nejde nastavit? Jde, ale mě se nechce. To je horší, jak když nemůžeš. Já to mám rovno. A GPSka nám dělá bordel na serveru něco. Hádá se. Ne, ne. Jo, hádá se s nějakým modem, je tam nějaký error GPS, co si, že už je na čem si spuštěný, nevím, co to má znamenat. Takhle jsem si to překládal. Nevím proč. Asi buď tak ten mod vyhodíme a je pokoj. No ale nevím jaký, napíše mi to tam, s kterým modem se to hádá. Tak se vyhodí GPSka. Já nevyhodím. Nevím, no, jestli to tam bylo už dřív, musím se podívat, co tam je. Tam mě asi těžko vyhodíš, skoro tě možná. Říkal, víš co, jestli ten Vladě, jak si sem dal toho Junka, jestli třeba on se nehádá s tím něco. Ale nevím, jestli tam nemá už jako GPSku on, no. Jo, jestli už tam nemá GPSku, no. To je docela možný, protože on tam má nějaký nastavení na jeepku. Nic extra to nebylo, ale... Vidíme, no. A ten Karel chce to, Karel chce klasa.
Ale nevím, tady nějakou klasa máme, že? Tak to. No, to, co jsi sem přidal. No, tak, tak. 900 Axion tady je, mám pocit. No, tak. To mu stačí. Mohlo stačit, no. Já jsem mám pocit, že on psal, že to chce tu devět, že to klasa chce takové, nevím. Já se nevyznám, kolik jich je potom, jako by ti pravdu řekl. Ale toto je jeden z těch silnějších, ne? Mám taky pocit. Nejsilnější. No, druhý nejsilnější. No tož pak je ten... ten kloubák. Xerion. Ne, Xerion. No a to je kloubák, ne? Není. 445 koníků. Máro, skočím si na cykl, jo? Nikam. Morat budeš. Budu, ale až se vrátím. Já si říkám, kam, že jede tak divně bokem. Jo, 445 koníků, no, má. To je dost, co? To jsem chtěl já původně, no, tak... Možná se to zober. Já už to vydržím, já už to nějak doklepu tady s tím svojím. Všetci ho furt pomluvají, on. Aspoň se má o čem bavit. Nikomu se nelíbí. Štěpán měl taky jakési remci furt. Tak zvenku by to nevadí, ale když jsem si sednul do té kabiny, tak ta je šílená. Ta kabina je taková nedodělaná, to je pravda. Je to takový kreslený, jako víš, první. Tak oni ty displeje jsou takové, no, ale je to takové divně udělané. Ona je teďka vyšla nějaká aktualizace na to, ale mně se to nechce stavovat. Nevím, jestli se dá moc dobře odat z kabiny, zkusím to. Ale jo. Vidím, nevidím nic, mám to za kolem. Co máš za kolem? No začátek pluhu. Musel bych jet podle brázdy. No tak, ale ona se tak dělá. Ale tak docela to tady drží, jako. Jsem teďka byl chvilku vyskočený na mapě a... Celku to drží brázdu. Nebo rovinu, nebo nebrázdu. V zrcátkách nic nevidím. Zrcátka to asi moc neuvidí na templu. Právě. Tam si myslím, že není nějaká šance to nastavit. Ale jo, člověče, já trošku, jo? Vidím jednu, v jednom jednu radličku a v druhém vidím dvě. Já vím pravě tři a tom druhou, pravo, no, já mám polovičku. Je potřeba sklopit. Třeba to nějak vymyslivu. Do budoucna. Možno. Tyjo, Darku, tady se tomu nějak nechce na tom konci. No však já jsem tak jisto to vyšel, ale nešlo mi to. A taky mám right. Že by kopec. Ide. Ne, je tam kopeček, ale pluh se tam nedá to víc, ne. Nezajede. Mám toho, mojho parťáka, mě tady nechá, je to možné. To nemohu chvilku vydržet, až půjdem za doma. Si otevřu střešní okno a kůřím, ne? No nemá se. Váma. Ježišmarja, Míro, co to tam robíš, ty vole? Jsou ty Fendi. A kde si můžu to střešní okno a zadné okno? Já jsem vystoupil. Chtěl skočit do kabiny a... Miro, bych já souvrať zrovna. No, tady to projel napříč a objíždí se ubrat.
Parku, já s tím neumím. Co? Já s tím neumím, jak se to otvírá. Ale tak si nepojdu, když máme to, tu jsme došli ty teda na Fende. Tak si nepojdu Cčka, bo mě tak nějaký ide, nějaký nechcovis. A těme si vysvětli i Cčko, jaké by mám na kuličke tím vyskočí, jaké by nám to tam tě podepísal. Na cerníku máš ty Cčko. Bo já mám tady, či tu nepojdu, lebo ani mě nejde, zároveň strašné okno, ani... No, bo to zase to je zadní, ale mám to nebude strašné. Co otvíráš, střešní okno? No, it's a control. Borám, praší se, nebudu otvírat. Správně. Já mám strašné okénko, to je pohodě. Já to neumím. Už je zima. Ani ne, až to nastoupno, věš, je pohodě. A už se začíná... trošku. Tam se zase couvá. Přišeřovat. No, čekal jsem, že to bude horší, zatím to jde. No, to bylo strachu, že to budeme dělat do 9 do večera. A už je to za hodinu, no a už je 6 hodin. A ještě to není. Se zatmívá trošku. Začíná noc? Nežbu. Tak stmívat asi jo, stmívat se asi bude, no. Jste jich pod mě, no. Jo, on si to tam udělá jenom u sebe. To bude mít nějaký záměr. To je nějaká fikanost zase. Tak mu tam pojďme, trošku mu tam to jebeme. Trošku mu to převodáme, veď? Ale tak, dole, tam robíme takovou pěknou polku uvnitřu. Víš, on už to má načtený, víš, on už by mohl jezdit i tak. Co má načtený, jako tu GPSku? Jo. Jo, tak. Jako to si musíš obětu vratit kvůli tomu. Ne, ne, musíš udělat jednu řadu, ne, asi, nebo jak je to, Míro? Těžko to vykládat někomu, že to nikdo nepoužívá. No, víš právě. Si budu muset začat teda. No, ne. Si udělám nějaký kurz. Na GPS. A to je kokotina. Mal som to, veľká som to požiadať otázka, to je chujevina, to je nuda. To je tak, ako toho spí. To nesmíš už si do toho. No čo sa to robí bez GPSky? A zase sa u toho dá pí? No ja si to, ja dám ten pomen a pím, aj tak, a idem. Ja taký. No to je. Já jedině, kdybych to využil, tak bych potřeboval na záchod, abych to pustil. Naše auto pilota si pomocníka, dovidenia, vyriešené. U toho stíháš všechno. A jsi se najíst, a jsi zajít pro pivo. Zkusím si dolézt. Jsem zpátky, pánové. To je doba. No, to je doba. Já jsem musel dát ženě přesné instrukce, co mi má dolézt za pivo. Jsi fakt vyštval. No tak ona hlavně potřebovala ještě něco dokoupit, takže... Tak si spojila příjemné s užitečným. Jasně, vzala si dítě až do obchodu. Randy to spojil, příjemný s užitečným. No, mám chvilku klidu. Doufám, že nejdeš proti mě, Randy. No, napadlo mě to, ale... ne, nejdu. Jo, vy než tam voráte tu špičku, tak my to uděláme.
A co mám se dělat? Se ti to machruje, když máš o čtvrtinu větší pluh, co? No, to tady nechám. Já jsem si nemyslel, že toho je tolik, já jsem si toho, že to řekl blbě. Stěžovali jste si, že vás brzdíme. No však jste brzdili. Lámeš. Měl důkaz. Teď už jedu jenom 11, dívej. Je tam nějaký kopec. Měl jsem důkaz, jsem většině před tebou brzdil. Já jsem za Honzama, čo? Já vím, no, ty jsi dozadu nedíval, že? On na čeho se budem povedat za... Tak to se mi taky lepí, taký buz na zadok. To se musíš to kontrolovat, jestli nejdeš moc hluboko, ne? No co? Darek mi skoro jezdí po kolečku, ve. No však já jemu taky. No však já pohádám, jsem dopredu, ne? Kdyby se to taky mohlo sprchnout, tak to tak podůvavě to mohlo být, tak fajně se zliač. Jak to má svěží vzduch, motou sklepinem od horu čávy. Vás nebude pršet. Já si ho hej, no to mohlo by. No to se ani. Ale je taky pod mrákom, tak asi bude. My si tady necháváme pěkně. Já tady mám příjemně dechatelno, ale zase už zima. Musíme mu mekinu za chvíli. Já se zase dokážu k němu mráz, já jsem mám motorné okno, izbe, měl ruce. Mráz. No, nechci zimu, ke vůbec minulosti, já motorné okno. Bez problémů, jsou to nemohli na ně izbe, mám měl ruce. Buďte rádi, že je teplo, v zimě jste držkovali, že je moc zima. Já ne, mě to nevadilo. Mě zima taky nevadí, ale spíš... Jako by to chtělo pořádnou zimu, a ne týden sní. No právě, toto není zima, čo bylo kedysi. A pořádnou závěje, aby ty nákladňáky trochu zapadaly, klůzaly, děrny. No a teď si dej velký pozor na to, co řekneš dál. Ty na pluhu zasukuju hydraulikou, budeš mít po prdeli. Já už začím tam říkat teda. Já už jako tebe by... Tebe by přešel humor jako u Sandlu tyho loni, ne houby, předloni. Normálně skoro až po zrcátka na kamionu jsem tam měl sníh. To je tam jezdili na 20. Ne? Ne, to bylo u Freistatu pod Českýma Budějovicama, tam byl 20 km úsek, jenomže ono je to tam tak do kopca blbě, serpentíny do toho a na tým úseku jezdili čtyři odhrnovače právě a oni za večer tam jezdili furt dva, tam dva zpátky a absolutně nestíhali. Silnicu museli uzavřít, protože stabilně tam bylo 10-15 čísel na silnici sněhu a prostě nešlo to. A jakož Rakušáci jsou takový dost hodně na tu ekologii, tak tam v lese nemůžou ani sypat. Ježíš, tady je pose, ty vole, nic to neviděl. Já jsem se zasekl ten pose tu mašinu, ceci. A nejen, člověče, nejde to podřezat tým, tady kam, že bysme to tým myslivcům podřezali motorovou pruhu. Já jsem objížděl strom a on je skovaný za ním, ne. Vůbec neviděl. Jako kolikrát ty posedy jsou fakt nevychytaný, když to máš... To se zapomněte ten pose, to on... Jo, ne. Ale to zase kazíš ten charakter ty mapy. Ano, ne. Ale to se ale strom, ale strom možná zrovna spíru a zrovna strom. To byla naše blbost, nebo moja blbost, že jsem se o to sekl. Ne? Já jsem ho viděl, že tam je, no, ale myslel jsem si, že to vyjde. Já jsem ho neviděl. Tak jsem si to uvnul, no. My jsme museli za chvíli potřezat tady vysoké napětí, sloupit to asi. Aspoň už mě konečně Darek předjel a nebudeme jezdit po kolečku. Na jedné české mapě se ty, aj ty sloupy toho vysokého napětí dají jakoby vypnout ve hře. Projíždět, no. Jo. A to znám, ale to mě nikdy to takový... nebralo. To je skoro na každé druhé mapě, že to může vypnout. Na Českém Slezsku to bylo. Hlavně to je divný, jo. Tak to je divný, jo.
tam je sloup, tak to sakra obědu. Šéfe, sloup. A to já jsem měl stáhnout na nějakou polskou mapu. Tam bylo sakra sloupů, ale ne tady těchto jako vysoké napětí, no ne klasických, ale na každém poli, ale to bylo sloupů a sloupů a už nevím, jak se tam mám jmenovala, čoče, a to jsem teda... Betonový anebo dřevěný? Betonový, takový ty polský, takový ty... Ináč už, už máš jeden z těch betonovej, je sloup jako sloup, ne? No to... Já se si to točím v oranici, no ale... Nechcel jsem to. Tyhle, to jsem zažil jako dítě, tyhle, jezdili jsme s tátou přiláže, 815-kou. Jo, táta couval, měl za sebou sloup, ho neviděl. Sloup na třikrát. Dřevěný. Ne, betonový. Betonový. Ozvalo se len křup, křup. Když táta rychle zval, vyskakuj. To by nás to neusmažil. To jo. Ještě, že tenkrát byl strejda u elektrika. A to bylo bolo správně. Si čekal, či kde to bolo, či neviem, či z kombajnu, či si narazil do stolpu elektrického vedenia. To bolo aj správa, kde si neviem, či to bolo Česku, či Nemecku, už neviem. Sme nebyli, ne. Jo, ak stáva ešte, sa, príde sa to stáva. Jak sa bavíte o tých elektrikářích, tyjo, tak než som s klukama hral Airsoft, tady u nás bývalý kasárna a toto, tak vždycky se šlo 20 a pak už tam začali hrát aj malí kluci, tyjo, ja neviem, kolik mu bylo to, jestli 10, 12. A on došiel, ty vole, a on měl SSáckú helmu, ty vole, na hlavě. A na pravým, na levým boku dva hnědý čtverečky izolepy. Já říkám, půjč mě tu helmu, že na co? Já říkám, já se chci jenom na něco podívat. Tak jsem to odlepil, ty vole, a na té helmě bylo SS, ty jo. Já říkám, co to je, ty vole, tady jenom mladý na té helmě. Říká, nic, to mám po dědovi, on byl u elektrikářů. Já říkám, jak se značí jako vysoký napětí? No tady ty dva blesky, ne? Já říkám, aha. Randy, ty dneska jdeš bomby, ty vole, nejdřív než... Hrmi, bude burka, výborně, jako něče tam dostane sprchně. Teď SS, ty vole. Ale, ty fašista jeden. Jako, ale kdyby jste to viděli, jako vole, všichni tam hodili výbuch smíchu, vole, řekl, vole, no, co děda byl u elektrikářů. Já říkám, jasný, no, hrál na lehkej kulomet, ty vole. A byl dobrý, proto tam má dva ty blesky. Jasný, no. Jako mě, víš co, mě bylo jasný už, co on tam na té helmě má, ale já se chtěl věřit, jestli myslím, že to nemá smysl. To byl vysoké napětí, on měl, on dělal s vysokým napětím, proto tam měl dva. Středo v proudaří má měl jenom jeden. A slaboprout je jenom plech. Slaboprout, no. Slaboprout, není. To byly ty takové ty skřížené nohy. Jo. Ještě, že řekl, že byl elektrikář v Dachau, ty vole. Že jim tam opravoval ploty, vole. A on vole, jo, skončíme. Že, co už končíte? Straš. Babost. Dlouho už končíme. My musíme jít za mama ještě, ať jste trochu vidět. Ten Míra, jo. Když už jsem to šel. Jo, furt mi čumí na prdel akorát. A... Jo. Kolik tady toho máme? A nebo pojďte vy k nám. To by se ti líbilo, viď? Abych tě tam zboral. Jo. Že by se tady točili s těma velkýma teďka, že? No. Tak já bych se jim tady nepletl, jako aby šel klidně na to jejich. Jako, že bychom jich... Pojďte nám pomoct, a pak bychom odjeli. No jistě. A kde jste? No, děláme to vaše. Jo, ty kopíruješ ten Mírovo halus tam. Na hlavní svinici se otočím. Objedu tady tu kunděnu břízu.
teď jsem tě málem... ...požduchanem. Hej. Tak ušetřil bych naftu, no, aspoň trošku. Málem jsem ti naprcal poslední radlic. Chci, že o tý naftě mluvíš, to? No, já mám tak... Jsi ještě nedopil? Ne. Ještě půl máš? Mám půlku čtvrtky. Půlku čtvrtky? Nějakou polovičku nafty. Tak to ti aj vyjde, jestli máš půlku čtvrtky. Tak mě ještě je, ale určitě to bylo, to určitě to na Honza. 99 litrů mám. No, to mi je draci, jak tam naběhnem, tak to budu teďka uskakovat. Kůně. No jistě. Já 160 ještě mám. Kolik máme plnou? My si dáme ten pomát na 10. Či 360 asi? Kurňa, to je 160. Proč to tam tak blbě vidět, kurňa, na tým, ty, protože jsi to překrývá. Ten dev by potřeboval hodit někde jinde, no. Jde to nějak upravovat? Tak, tak na motoru ti píš, jako možná v týdě, no, v ofendě, v monitoru. Jo, to 350 litrů mám ještě. Mě to vůbec nemůžu, já to vůbec ani nepřečtu, já tam mám to devko přes to, takže... Ale já mám monitor, tak to jde, ten ti, a mi tam píše. Jo, 86, už to vidím, no. No vidíš to, to jsem ani neviděl. Nic, já zapínám světla. To se oči zabadzuje, že nevidíš? Jo, nevidím ani před. Jo, ti moc nepomůžou ty světla zatím. No ten bílem, heh, dívej, jak mu to zahle, jak mu to šajní. Tak já už mám všude hnědou, víte, já už mám tady jenom proužek na traktor. Aha, já mám 488 litrů nafty, tak to je dobrý. Já nevím, kolik mám, mě to asi neukazuje v traktoře. Mám dost, já mám dost. No, to se nebyl, že jsem měl na auto a doufám, že mě asi nevyjde elektriku. Já jsem si natankoval. Já doufám, že tu asi nevyjde elektriku. A keby je, tak nevádí. Ale já jsem se fajně schládí. Oni už vyšli display i sem do toho, do... Do Dojšvaru? No, do Dojšvaru už vyšli display, jsem se na to díval. No však si updateuj toto, však čo myslíš, však se updateuj? No a čom bude? Já to moc neto. Ježiš, však to, já si myslím, že to moc zabírat nebude, to má kolik, 1 kilobajt ani ne? Jenže já nevím, když ten traktor má upravený, jestli to bude na to pasovat, víš? Ne, musel bych to zkusit. Já jsem se díval, že by si stahl aj třeba do kronečka, jo? Do sběráku, že jsou tam monitory právě, že jo, ale... Nevím, nějak tomu... Nevěřím. Ne, dostávají ty, jak mají ty přídavné tablety tam s tím programem. Jo, to jsem viděl, ty brďo. Však to tam má teďka ten, ne? Vláďa tam má ten, to myslíš? Tam má ten fotbal. Nebo tomu? Ne. Jak máš normálně k monitoru, máš ještě tablet hozený a můžeš si to tam mát. To je přes nějaký program, já nevím, jak se to jmenuje. Ale je placenej, no. No nic, tak já dokončím ty souratě teda. Jo, to můžeš vzít zrovna celý, my to akorát dohořeme aj tady vzít. Samozřejmě, že to neudělám na míru. No, ty jsi to tady objel jenom dole. Počkej, co se zase Mira nehlásí, že to musí psat do toho? On se s náma nechce povídat, to už je po několikrát. Jasný, ono je jednodušší to napsat, ty vole. Tak, on jde na GPS, on to může dovolit. Já než bych to napsal, tak už by byl někde v keři nebo někde. Ježiš, teď jsem tady trošku trendy, no, to nevadí. Co jsem? Co? Já, že jsem tady trošku, asi jsem tam udělal trošku oblouček.
Ježišmarja. Hlavně, že máš Mimoňa na předku. Ten za to nemůže, za to může... To udělá bez takon. Ty sedačku a volantem. Mě nebaví to oblastní to v kruhu. Já jsem ti říkal, že si máš udělat rozvod. Tady jsem si říkal, že to nemá cenu, ale možná tady cenu mělo, ono se to neznám, tady to bylo ještě flanganec. Tady mi to jede jako blázen. Kolik? 12? 2. 3. 4. 3. Ne, jel jsi na nějaký pařez? Ne, tady je to takový jako vyhouplý, ten kraj. A už. Jo, kolik mám tý nafty? 45 litrů. Ty máš nějakou velkou spotřebu, ne? To víš, taky mám velký pluh. Já mám jsem na 360, na 335. To jsou ty fendy, oni na to nofu nadávou, že to žere jak tank. Já jsem v klidu. Když pravidelně tankuješ. No, ale my jsme mezi těma evapnili. To je váš problém. Je problém, bo ti sejem naftu. Já jsem taky sel. Ale ty brďo, zase jsem tě malém políbil, to se ní radlic. Nech toho, nebo to pojedu opravit. A doděláš si to sám. Moje vaše problémy. Chlap, ty líbáně až po gólu. Tady nechci brát, abych neural meze. A tak Honza to bude stejně běžet celé, ne? Jo, tady. Likviduju. Abych mu tam vždycky nechal nějaký kousky, víš co, ať musíš zastavovat. Abych nejel až do toho křáků. Abys ty souvratě nešel dělat s tím malým hajzlem. A zase tak malý není. O 3 radlice, o 4, o 5, o 6. Kolik máte radlic, mám je spočítat? Ty vole, hodně. No jo. Tak to my máme ještě víc. Když vy máte hodně. My máme všechny. No, já taky zatím. Možná. Možná. Ještě mám jen za tebou? Ještě asi jo, teda. No nevím, asi nemusíš. A ještě jo, ještě pojedu. Jestli nějak to zbyde bez, tak ještě na mě. Ne, zbyde, dívej, kde úplně už. Epes rádes. Takhle na úvratí. Frčím, frčíme za něma teda. Chlapci, posíla jede. Rádi. Tak mě nesestřelte. Já tě vidím. Ty jsi mi to chtěl vzít? Ježíš nás tady jak much na hnoji, tyjo. A máš tam vydaj v Mirkovi, mu trochu tam do džubka jen GPS-ku. Jsi k mě předjel ten randias. Nedočkavý.
Potřebuji bouchat hektary, víš co? A spíš moto hodiny, jo. Abych dohnal Darka, ty. Tam možná robit ještě. Bych tady mohl dělat rok sám, ty vole, se bych tě nedohnal. To je to možná, a je hodně nedobejneš. Přesně, že já 20 hodin, 7 dní v týdnu a stejně by mi to nepomohlo. No, čo já by možno, hej. A to není o hodinách. Jsme rádi. Kdo může, pomůže. No, jsem hrozně rád, že to tady navorám sám. Tak tím se počítalo, ne? Že to tak uděláme nějak. Jako můžeme teoreticky ještě ovrat něco, že? Když máme pluhy, ale já nevím. Nemůžeme, musíme sejít. Ne, vlastně nemůžeme, musíme zase. Taky mě to napadlo, že bychom to mohli zvorat rovnou, ale... Ale... Tak musíme věřit, že to teda půjde tu bezor. Tak nemáme toho míru, ale já bych chtěl, aby byl aspoň trochu vidět ten červený šíp. A ten je dole, na spodku. On je zase kde Mira je schovaný, protože jezdí na GPSku, aby se bál, že by se mu všichni smáli. Tyjo. No přesně, já to říkám, bo. Já musím být všude. Zbabělec. Ahoj, jo. Míra měl minulé půl hodinky čas, tak došel na půl hodinky. To je dobře. Ale hlásil jsem to dopředu. Jo, já jsem úplně čuměl, že já bych sem se na tu půl hodinu nešel. Pak mu asi dojel odvoz, tak vyskočil ze hry, to tady nechal na cestě. Došlo kamoš. Jo. Akorát zvonil. Šel jsem nechal, nachystal kastl a šel popíjet. No, proto vyskočil jak senec. To víš. Kdyby dovezl lopatu a krumpáč, to by tak neskákal. Jo, črndy. Nemůžu, Darek to brzdí. A se tam, našel tam dobrý, kdyby jsi mi tam na tu pozerant. Říkám, že jebem, to si pak odhrábit. Jasný no, my tady budeme vždycky po vás dodělávat ty nedomrtky, vole, ty kousky, vole. Aha, to jsou pláve. Trouhelníky, že? Oni se tady nadělají trouhelníčky a... Jo, máte co říkat, tyhle. Musím jít po druhý teďkon, ty souvrať. To snad musíš jít vždycky dvakrát tu souvrať, ne? No my jsme to neudělali, nás do toho netahej, kamaráde. Jsme to měli krásně dovorávaný skoro do konce. Randy? Here? Vyměníme si ty plohy. Ne, zapomeň na to. Je utráneš a ty s ním jezdím 10-13. Kde seš? Dole. Dole, si dojeď. Já jsem kousek od tebe. Ještě to tady ani nedovorávaj. To vidím, ten plíček tam. Ale nechte ho, tam to bylo úplně... Ale nevím, mám tam nebyla jedna jediná chybička. To tady jo, po vás teďka to... musím tady doopravovat. Se pojď podívat. Jako na souvrati? Ne, na dlouhý. To tam jenom jednou, Randy mu to tam jednou. Ty vole, kam jedeš, Randy? Jsi říkal dole, ty vole. A kde je dole? Asi na jich, ty vole, ne? Já to tady po vás to souvrati kontroluju právě, jo? Ježíš, vrát, to je Hans, ty vole. No, jel jsem dovorat to, co jsi tam nechal. Nenechal jsem tam nic. Já budu kámoš a vezmu ti tady to úvratí, chceš? No, tak když to potom je nebudu muset převorávat.
Jak je ho radši pryč? Co Miro, nechce to jet s tým? Ale jo, ale chce to víc koníku, má to málo. A tohle to. A já jsem si myslel, že ten case má kůně docela dost. Čekolik no, to má, no. Taky 400 nemá. Už to vidím, Randy, už to vidím. Co vidíš? Ten case má... Jak se tady to? Já nic, Tomara. 451. No tak. No ani tam pluch chce 500 pade, jo. Aha, no tak to jo. Blbý, co? Taky nemáme traktory úplně určený na to, ale... Ale táhne. A tohle, tady jsou akorát ty kloubáci, já to nevím, ty vole, vorat kloubákem, no nevím. To nechceš, není borovný. To. Taky 50 koní dělá hodně, no. To lodí mezi vama a no. A to je tady docela rovina, jo, tady není žádný. No. Extra. Zvědavý, jak mám borat tu 19. Tak já si vezmu nějaký čtveráček a jo. Šesterák, no, ať nežeru. Orání na týden. Tak to není na čistě tak velké pole, ta 19. No. Randy? Tady. Mám zvolat aspoň ovrátíš, tam ještě kritičně. Narko, už můžeš jít dole, asi já tady doděláme. Dobrá. Nemusíš točit tím někým. Hans držkuje. Tak mu to nechám. Jedna kukuzička tady zbyla. Čup. Tady. Je, ty vole, nafta. 20 litrů. To ji nedojdeš, no. Tak já mám asi dobrý pixel 76. Prostě tu takhle do oren, mám možná tam takovat, omyť a plachnuť. Bych zase čuměl za chvíli, až by mi. Já myslím, že to vůbec nemusíš oplachovat. Ty pluhy, ty budu potřebovat ještě. No, opravdu pravím, bo to má 12,5%. Opravit jo, ale myslím si, že oplachovat zbytečné. Já jenom to odpoj. Na BGAčku si říkal Darku, že je. Centrály. Ježišmarja, ty vole, jestli tam nedojedu teď. A co se mi dojedu, tak se mi dojedu, jak asi to priťahni, bože, tady si hlini. Ježišmarja, zase držku nedivějte se na něj, jo. Však to je zapřahlé v té Iveku, není? No, no, hovorím, tak si to priťahni s Ivekom. A nebudu se ptáhat Iveko zase. No, však takové se takové je naftu. Boha. Kolik mám? 17 litrů, tam musím dojet. Možno. Takové druhé míčky tady jenom dělám. A co máme Honza? Já jsem si to hned myslel. Jo. Hele, konečně prší, konečně, aspoň bude svěží vzduch. Tak, tak. 16. No, to dojedu. Chlapci, já to tady mám, tak jakž tak. No nic, tak asi to dneska ukončíme, Míra nechce být ve videu. Pole je skoro hotové. No, skoro. Není? Nevím, podívám se. Ne. Já už to je. No, tak ještě nějaký kousek nám chybí, no. Ještě nějaký pár hektarů. Jo, Darku, a kde jsi viděl tu naftu, prosím tě, v tom? No, řekl, tam musí být tu nafta, Iveku. No, no. No, já jsem tam tu nafta, tak tam bylo, co ano, tam bylo, tak já nevím, to ukradl. Možná taky turek. Jak vy tady teďka jedete, chlapci, já nevím, jak bych se k vám přidal, já budu se počkat. A já če vejde, bože, by ten nenatával, no brzdím. Protože no, jeden jede tak. Jedu. Tatrám, dolů. Celých 7.
jo, já tady na vás počkám. Ježišmarja, my jsme to mohli... Ano, už si hodil nohy na volant, to je ono. Ano. Pane si prdol. Tak, takže připomenem, co připomenem. Vino Change, dejte Darkovi komentář a like. Pozitivní, on nemá rád negativní, že, Dark? Tak, tak je. A uvidíme se asi v zimě, no, při nějakém navážení balíku, asi pravděpodobně nebo něčeho. Do štěpkovačů, ne? No, to má teda do štěpkovačů, do toho, do štěpkovačů. Do štěpkovačů, ne, do peletovačů. Ježiš, my jsme se tady potvrdy ještě nezbavili. A co bys chtěl dělat přes zimu? Snížek? Ne, jo, to nevím, prostě jde. Jaký bagr ho dováže. My ti to necháme rendit ten sníh, nebo v pohodě. Díky. A já budu dělat víkendový šichty, jo? Značně, máte čtyřky. Klidně. Takže, odkazy pod videem opět. Na víno, čeč. A ještě jsem chtěl připomnět. Ještě co jsem to chtěl, jo? Ještě jsem chtěl říct, že vlastně jsme se domlouvali, protože nám přibylo hodně polí a hodně práce. Že od této sezony, od této zimy asi zvedneme season, teď jedeme, kluci nevím, 6 denní teďka jedeme. Jo. Jo, takže asi pravděpodobně půjdeme na... 8. Na 9. 9 denní je tam teďka, myslím si. Jo, 9-12. 9-12 potom, že? Pak to už je potom, už myslím, už víc nejde. Jde? Jde. Jde to na 24. Jo. Hmm. To už je moc, tak to asi ne, takže... Ani, proč to akurát? Jinak ještě přibyli nám nějací noví hráči, ale momentálně tady teda nejsou dva. Takže příště třeba uvidíme, kdo si s náma zahraje. Připomeneme facebookovou stránku, tam se docela přibylo lidí, takže jsme rádi. A domluvali jsme se s Vojtou, že uděláme potom při nějaké stovce něco, uděláme, máme nějaké ty, a to už jsem říkal minule, máme nějaké ty dárkové předměty, tak to potom něco vymyslíme a uděláme nějakou soutěž pro prostého odběratele a pro budeme na ten Facebooku, co vymyslíme. Ale to už... No se nějak flašku čuča. Flaš, no. Darek daruje flašku čuča a my to ostatní. A veš, co je čučo? Vím, že... Chemula. Toto chví bez jáci. My známe čučo, nebo my. Co jsme byli na vojně, tak my jsme ho aj pili, že? A teď už se to myslím u nás ani nedělá. Čučo. Nebo se to možná dělá, ale jmenuje se to jináč. Už to bude nějaký... Hrná svěca. Už to bude nějaký cider nebo něco, ne? No, sladké mi lengači, já se to vlastně volá, že ani nedělám. Tak. Dobrá, takže. Mějte se hezky. A doufáme, že příště natočíme něco dřív, že bude trošku víc času, tak se uvidíme dřív. Tak jo, tak se mějte hezky, pěkně se rozlučte, chlapci. Čau, čau. No, dávaj, zavazaj.